Mírové náměstí v Ústí nad Orlicí obsadil 8. ročník akce nazvané Integrační den. Ten měl příchozím přiblížit, jak se žije handicapovaným jedincům a zároveň nabídnout základní přehled o organizacích poskytujících sociální služby. Orlicko-ústecké mírové náměstí se po roce opět zaplnilo více než 10 stánků. Příležitostí k tomu však nebyly trhy, ale událost nesoucí název Integrační den aneb jak se žije s postižením. Cílem akce rovněž bylo představit poskytovatele nejrůznějších sociálních služeb. My si pořád uvědomujeme to, že lidé se o sociální služby začínají zajímat, až když je doopravdy potřebují, a my bychom rádi, aby o sociálních službách věděli už dříve. Stanoviště jednotlivých poskytovatelů byla rozeseta v podstatě po celém rynku. Jsme rádi, že tady jsou organizace z regionu, který tady působí. Je to samozřejmě náš domov důchodců v Ústí nad Orlicí, Centrum sociální péče, je to Český červený kříž, je to například i Střední škola zdravotní a sociální. U některých stánků příchozí sbírali poznatky z výkladů pracovníků organizací. Jinde si mohli vyzkoušet nejrůznější kompenzační pomůcky. Některé z nich měly simulovat vnímání nějakého jevu člověkem s handicapem. Jsme tam vlastně poslouchali v různí, co v takových vajíčkách je, a třeba něco jsem ani nepoznala, protože to bylo všechno dost podobné. Jsme se ještě tady dozvěděli, co se třeba učí, jak se učí ve speciální škole, a je to tady dobrý. Mě nejvíc zaujalo to, že jsme jakoby jsme měli takový vajíčka a v těch jsme poslouchali, co v tom je. Zpestřením akce měly být všelijaké soutěže a kulturní program, na kterém se podíleli i klienti stacionáře Ústí nad Orlicí.